Čau lidi, dneska tady máme zvuk z telefonu, ano, velice dobrý. A tohle je video z mýho pohledu. Ano, mám tady kamaráda, který tady možná bude dělat nějaký chujoviny a takže tak. No, takže tak no. Teď se tam mlátí. Teď znova. Takže máme tady Sola z mýho pohledu. Teď mu hrabe. Máme tady Sola z mýho pohledu, jak opakuju, protože tady můj kamarád je postižený. Ano, to všichni víme. A takže tak. Bude to tu krásné video. Vydám ho hned jak ho zestříhám, takže bude velice dobré. Takže jakoby řeknu to takhle, dlouho jsem nevydával, teď jsem vydal nový video, tak můžete jít hned se na něj podívat. Jo, dostal jsem i novou klávesnici, hraju to Funko jakoby 2 roky a víc. A na klávesnici to hraju měsíc, 2 a taky možná víc. Tak jo, tam si dropnem. Můžeme třeba sem. Příště uděláme video, jak to vypadá, když hraju. Jo? Jak vypadá klávesnice s mýma prstama. Musím ho tady trochu zmlátit. Teda co? Asi se padneme na vlak. Tak asi mi tam někdo spadá taky. Neříkám nic. Ale já tady jsem první. No nic, Elka. Co je? Tak pojď. Choď, On má zbraň. Tak to utíkám. Baby. Prosím, nech mě. Přísahám, že tě nechám i já. Možná. Pokud budeš hodnej, ty na mě. Klingry, to jsem ani nevěděl, že je ve Funku. Tak to mi bylo teda hodně platný úplně k ničemu. Co salek, že hraju Zero, byl fuj. Jo, možná, že to bude blbej obraz, jo, protože to natáčím na mém telefonu. Říkám to už opakovaně, já vím. Takže tak. Takže jsem vypil 2 míňa a mám... Co? No to nechápu. Jo, asi jsem se doplňoval bílý, že? Když tak prosím o like. Prosím. Nebo prostě aspoň, abyste to... Hele, dáme to takhle. Pokud si to dokoukal až sem, tak mi napiš do komentářů, jakože jsem frajer. Nemyslím to jako o sobě, ale o tobě, protože jestli jsi to dokoukal až sem, tak jsi fakt frajer. Protože jsi asi jeden z mála, kdo se kouká na moje videa. No, videa, fakt nevím. Takže... jsi frajer. Tak, dejte mi odběr, abych mohl konečně, kámo, tady vysílat živé vysílání, když to řeknu česky. Prostě streamovat. A budou tady normálně, no, budou normálně Skyler ze mě bude. Snad někdy, Tamhle je, že? To víš, že jo? Jo, můj aim na té myšce není úplně nejlepší. Už říkám teď. 2 boťáci nebo boťour jeden. Ne, to je ten ze začátku. Tak moje buildy. GG. Nemám tu na 2 náboje. Tak mě z tebe nablití, kámo, jak to hraješ.
Nabi se. Jo, děkuju, kámo, děkuju. Aha, tak to je korunkář. GG. Tak hele lidi, asi to je tady s náma konec. Protože já fakt, kámo, kámo, seber si míňo. A nech mě žít. Já, jakoby jsem jenom, no, jakoby, řeknu vám to tak, já sice moc neumím hrát. Snažím se o to, abych uměl. Takže, asi tak. A pokud si to nenapsal pod moje video, co jsem teď vydal, tak mi napiš sem, co si dostal tak mi napiš sem do komentářů, co si dostal k Ježíšku. A jestli byl dobrý Ježíšek. A jestli byl hlavně bohatý. Takže... Jinak, pokud vás bude štvát ten zvuk té klávesnice, což si nemyslím, protože je kurně dobrý, tak se omlouvám, ale nemyslím se, že by vám to mělo vadit. Takže asi tak. No jasně, ty mě určitě ubereš, viď? Akorát, že vůbec. Oni to už asi hečli. GG. Kam mám jít, kurňa? Tak si jdeme proskouvat tuhle lokaci. Já tady nemám auto. Tady nemám autosprint na téhle klávesnici. Nic. Já vždycky místo shiftu zmáčknu CTRL. Tady je další autíčko, tak si uděláme. Opa. Taky jsou, co to je? Aha, jako já to hodně Sola jsem jako dlouho nehrál, takže, ale asi tohle vím, co to je. Snad teda. To je taková ta sněžná bomba. Zdálo se mi to? Nebo někdo. Jako vidím střelby, jo, ale... Znovu tohle, kámo. Nevím, no. Napište mi do komentářů, jestli tohle bylo win or lose. Jestli se to vyměnilo dobře. Protože nevím. Nehraju, no, jako někdy si zahraju každou z nich, kromě těch dvou nábojový, jo. Jo, kdo po mně zase střílí. Zdálo se mi to, nebo po mně fakt někdo střílí? Sorry, kámo, ale tady to bylo teda nejvíc noob kill, protože kámo můj aim byl teda hrozný. Počkej, tady to je... Teď jsem si koupil tady ten emote, tady ten, on je... Já myslím, že se dělá na místě. Tak teď budeme movement mít tímhle. Nekecám. Jste si mysleli, co? A jinak nemám žádný status, jo. Mám tady telefon, ještě, že mám hra na té strany, tak mám to podaný na čaj, který jsem si udělal. Jo. Protože nemám žádný status. A jinak, kdybyste nevěděli, tady ten Snoop Dogg už je free v těch dárcích. Takovej ten malinký, co se vám spawnul. Spawnul se nám uprostřed těch dárků. Tam je takový malinký žlutý nebo něco takového. A tak on tam je a už tam je Snoop Dogg
Takže pokud jste si ho ještě neklimli a hrajete Fonko, tak si ho klimněte. Protože jako, že další skin v Lokru se dá říct, že se to hodí. I když teď jakoby se může stát sběratel úplně každý, když dávají zpátky ty OG věci. No, neříkám nic, prostě je to blbý pro mě. No, pro mě i pro více sběratelů. To je prostě blbý. Ale ještě, že zatím nevrácej ty Battle Pass skiny. Nebo pokud už nějaký vrátili, tak mi dejte vědět zase do komentářů. Mě jmenuje. Tak mě nablítí. Musí mě nahánět? Nahání mě? Co? Myslíte, že mě nahání? Hele, borec. Čau, brácho. Já se mezi tím u tebe potopím, víš co? Rád. No já teď nechci fightit, protože za mnou je medailon a úplně se na medailon jakoby nevěřím, no. Nejsem úplně rozehraný, jakoby ty buildy, co jste viděli, jestli jste viděli moje video teďkon, tak ty moje buildy teda úplně nejlepší nejsou, nebudu nic říkat. Tam byl borec, že? Nebo to byly bugulíty. Jako vážně. Jau. Jo! Jako docela hodně dlouho jsem nenatáčel. Ne, to byl rok? Nebo rok a půl. Nevím, to je jedno. Hlavně, že teďko natáčím video aspoň. Asi forecast pána potřebuju. Ano, říká to asi po čtvrtý, ale napište mi, od jaký season a chapter jste to začali hrát, protože já, pokud se nepletu, tak jsem začal hrát season 3, teda season 3, co melu, chapter 3, season 4, nebo chapter 2, season 4. Nevím, ale určitě vím, že v nějaký chapter season 4. Tak mi napište, od jaký season jste začali a chapter jste začali hrát Fonko. Mluvit! Myslíte, že tady někde bude... No co to je? Vodička! Pojď sem. Nejhezčího tvora ve Fonku mám teď. Vidíte, jak se raduje? Jak skáču. Počkej. Budu tě muset dát sem. Je mi tě líto. Ale bohužel. To zvětšený FOVčko tady u toho se někde vyplatí, protože když vám jde člověk ze zádu, takže jo, to je lepší. Ale jakmile... voda! Pojď sem! No, jsem si takový míst. Tady to je to SMGčko, že? Nevím. Já ho nehraju upřímně. Hlavně ani nevím jak... nechám si ho. Říkám, nechám si ho. Jaký NPCčko tamhle je. Jaký to je? Přede moje korunka, tam nechci. Můžu tam je říct, proč po mně jdou ty boťáci? Ne, nejdou. Tak co jim udělá? Co je? Co jim je? Kámo, to je borec? To není borec, ne? Ne, to je NPC a já střílím po NPCčku, tak já nechci, aby po mně šlo NPCčko, že jo? Že fajtit s NPCčka mě fakt... Větřík. Co si mám vzít? Si nechám vodičku, protože healy se vždycky hodí. A tamhle je další větřík. Jako vážně. Hele, tamhle si dojdeme pro autíčko. Kde je medailon? Medailon je tady. A je ještě nějaký jiný. Tady to není vyfajtěný, ale možná bude. Tady je a možná, že si proto jde ten medailon, takže tam určitě nechci. Hele, další vodička. Tohle bude asi o něco další video, no, než ty minulý. No, jedno je 14 minutový ode mě, nevím, myslím si to. Mid 2.0,
Co tady prodává? Tak to mi... No počkat, tady místo toho. Co mám tady to? Tak vezmu si tohle. Další voda, tak kámo. Zdá se mi to, nebo tady slyším nějakého borce. Nevadí. Když tak mám i Twitch, mám Discord, mám TikTok, jo. Na všech, na Discordu se jmenuji mr.mufik, na TikToku se jmenuji XD Mafik Čech, všechno velkýma, XD Mufik Q, CZech, i u toho Discordu se jmenuji velký M, tečka, Mufik Q, to je všechno, co se tam jmenuje. A tady se jmenuji Mufik, nebo Mufik Čech, tady se jmenuji na YouTube, nevím teď. Twitch, tam se jmenuju, nevím, GG potržítko bro, potržítko 3012 asi. To byl můj starý nickname tady ve fonku. A počkej, ten borec šel pro ten, no, fakt šel pro ten medailon, no to mi... Hele, nemá úplně matro. Teď má matro, aspoň nějaký. Jo. Je to hra. Teď hraju víc kreativy spíš než dua sola a tak dále. Takže spíš, kdybyste se mnou chtěli hrát, tak můžete spíš kreativy. Nebo jako můžete i dua, nebo tria, nebo sklady, je mi to jedno. Ale prostě hraju víc kreativy. No. Nevadí mi, jo, jako normální battle, ale prostě hraju spíš kreativy. Kde jsou? Sedm lidí, no. Tamhle je borec. Potom asi nebudu střílet zbytečně. Se schovám za moje krásné autíčko. Odletěj moje autíčko. Vím. No, není zas tak pěkný, ale ujde to. Mně nevychází zóna. Už nebudeme jezdit autíčkem. Ale hezky poběžíme. Chtěl jsem slajdovat, ono mi to začalo čupovat. Nevím, no. Ten medailon žije? Jsem slepý, jo, tady je. On je tam. Tak já zběhnu rychle. Prosím, ať to vyjde v té zóně. Ty kokos, tak mě nablítí. Kam by mohla půlnout zóna? Tady je nějaký ten box. Tady si otevřeme tu čepku, neříkám nic. Jo, tady to si baru. Dělej! Tady je nějaký loot? Tak to jo. Tady je ještě legendární. Tak to jo. Bože. Ne, já jsem si chtěl editnout tam. No jupí. Počkat, Počkat, si když tak tady přeberu tuhle stěnu. Tak co, borci?
Kde jsou? Aha, tak ten medailon šel fightit. A ne, vlastně to byl ten korunkáč, že? To byl ten korunkáč a někdo ho zabil. To je velký. Tady je borec. Kecáš. Pusím, ať mě tenhle borec nezabije. Běžel do zóny, víš? Mohl bych mu jít záda, tamhle běží. A ty jdeš. Krek? Čau, bracho. No nic, 2v2, já proti medailonovi, co si myslíte? Hej, mě furt nemůže vycházet ta zóna. No to je ten medailon? Jo, ještě že mám kámo, ještě že mám medailony. Aspoň vidím jeho zónu. Má všechny medailony, no to pos. Hej, vidíte ho? Bude tamhle dole, ne? Co mi tady šeptal, kámo? Tamhle je. Si myslíš, že o tobě nevím? Mám ho jít? Čet? Teda. Krek? No, on má katanu. To mě... No, kámo, co mám dělat proti kataně? Seš největší elko, borče. Hráš katanu. Kámo, 22-minutový video. No nic. Jestli si to dokouká až sem, tak napíš znova. Jsem frajer. Jsem frajer. Jako dvakrát, protože si to dokouká až sem. Jo? Takže to by bylo. A vidíme se u dalšího videa. Čau.